Místo prasete omráčila manžela. Prosím tě, co to čteš? No tady to píšou. Ale, no jo, smutný konec jedné zabíjačky. Těžkou újmu na zdraví způsobila 35letá JH svému manželovi JL, který chtěl před sousedy utajit zabíjačku. JL se rozhodl, že nejprve uklidní čuníka ve chlévě. Pak jej na znamení už vypustí z vrátek a manželka, která bude číhat venku, omráčí vepře lopatou. Situace ve chlévě však vzala nečekaný obrat. Zvíře zřejmě vytušilo nebezpečí a po krátké potyčce hnalo hospodáře ven. Ten se sice snažil pašíka uklidnit, ale marně, a tak výkřik kuš, se kterým vyletěl Jl z chlívku ven, se stal pro jeho manželku signálem k osudné ráně lopatou. Případ skončí před trestním senátem. Vidíš, co se může stát? Ty taky pořád s tou zabíjačkou. A kuš! Jo, To zase jde. Ale, doktor Jahelka, vítáme vás. Dobrý Zrovna tady čteme takový případ v novinách. Neříkejte. Ano, omylem omráčila manžela lopatou. Spletla si ho s prasetem. No to si pak schválně přečtu, to by mohl být zajímavý právní případ, že bych převzal obhajobu. To by se muselo řešit, jestli ona ho vlastně picla úmyslně, nebo z nedbalosti, jestli to je ublíží na zdraví úmyslné nebo z nedbalosti. Ono to jako nevždy je tak úplně jasné, ale někdy to zase je jasné. Já třeba vám tady ocituji z jednoho případu, já si to vypisuju, protože v soudní protokoly mají zvláštní druh českého jazyka. Tak třeba obžalovaný se hájil slovy: praštil jsem ho půl litrem, neboť neustále blbě kecal do mariáše a třásl mi hlavou se slovy před použitím zatřepat. Nebo z jiné věci zase obžalovaný těmito slovy stručně, ale velmi výstižně zdůvodnil zlomení sanice svému spoluobčanovi a uvedl: když jsem vedl vola na jatka, potkal mě a provokativně se zeptal: tak kam pak, vy dva? Tak tomu nerozumím. Ona to spíš ale by mohla být asi nedbalost, že jo? Že on nedávala, nebo spíš možná nešťastná náhoda. To je někdy hrozně ošemetné, třeba zase obžalovaný se hájil slovy: byla to taky taková jako nedbalost nebo nešťastná náhoda, těžko říct, a uvedl: doznávám, že jsem zajišťoval couvání traktoristy a dával mu znamení: ještě můžeš, Franto, ještě můžeš. Že je tam ale stará žumpa, to jsem nevěděl a zjistil jsem to až podle zápachu traktoristy. To je dobrý, tohle. No, Dáte si něco k jídlu? tak děkuji, až na tu zabíjačku by když tak přišel. A co chlapci, že nejsou doma? To víte, chlapci, puberta s nima mládí. Puberta. S těma užijete legrace ještě, já myslím. Jako onehdy v té rodině, jak se to tam řešilo, to by vás možná mohlo zajímat. K rodinné bitce došlo poté, když syn představil rodičům nevěstu a babička utrousila: to vás Pán Bůh trestá, že se nemodlíte. Ale jak jsme mluvili o tom praseti, to je zajímavá věc, že vepř poměrně často vstupuje do právních vztahů. Já si vzpomínám nedávno na jedno vypořádání majetku, kde na to narazila rozvedená manželka a uvedla: kromě 3 dětí jsme chovali ještě 20 slepic, 6 kachen a metrákové prase. O děti jsme se spravedlivě rozdělili, ale z drůbeže a vepře mi manžel nechce dát nic. Pak to má soud rozhodovat. Ale jsme už u toho prasete, jako nezdržuju. Ne, já si vzpomínám... Povídejte, my nikam nepřijdeme. Já si vzpomínám taky na jeden případ ještě, jak vepř vstoupil do právního vztahu. Je to takový zajímavý příběh z hor. Možná... Na horské boudě tancuje Kvilda, pracoval v kotelně mladý muž Vilda. Veselou myslí oplýval stále, vtípky a legrácky, no a tak dále. Ze všeho nejradši měl ale sázku, sázel se s kýmkoliv o cokoliv. Jednu tu sázku bych měl na ukázku, dál ať už promluví protokoly. Vilda byl známý lyžařský koumes, trénoval pod lesem, měl už tam svou mes. Přesvědčen o svém lyžařském umu, vsadil se s kuchařem u lahve rumu, že taky naučí lyžovat Vaška, stanovil si tak cíl velmi smělý. Možná vám připadá to jako fraška, Vašek byl divočák zdomácnělý.
Posílil Vilda na výhru šance, zhotovil sněžnice pro Vaška Kance. A když měl přes den v kotelně topit, vymýšlel vázání pro úchyt kopyt. Za týden na kopec ved Vilda kňoura, liže mu k paznechtům připevnil hned. Nic platná nebyla, kňourovi spoura, proti své vůli byl postrčen vpřed. O kousek níže právě v tu chvíli přijížděl po cestě trabantík bílý. V něm značně lízlí se v sedě v kleče vraceli myslivci z poslední leče. Vesele smáli se pomezi doušky, že domů nepůjdou, pěli v triu. Stichli tam 100 metrů od staré soušky, mysleli, že už jsou v deliriu. Co se to řídí proti nim z Hamru, Stenmark to nebude, ani Franz Klamru. Kdo to kdy viděl na téhle trase, na lyžích z kopce jet divoký prase. 101 kilogram hmotnosti kňoura srazil se s trabantem jak tvrdá pěst. Modřiny boule a ve dveřích děura, tak Vaškův poslední skončil se sjezd. Vilda se zval kamarády na vepřové hody, soud mu určil 3000 na náhradu škody. Já už budu muset. Posaďte ještě, posaďte. Já nemám dneska stání, opravdu já mám zase ještě další stání. Tak zase někdy ještě příště. Tak děkujeme, nashledanou. nashledanou. Doktore, nashledanou.